Dobrý. Ne, to makačka. No, fyzická i na hlavu, duševní. Musíš u toho myslet a pracovat tělesně. Jdeš třeba do dřepu. Stoupneš na špičky, no, nebo do lehu taky, no. Moje vlastně nejoblíbenější hračka v dětství, a dá se říct, že mě vydržela až do dospělosti, byly loutky. Tak, tohle je můj poklad. S touhle loutkou já jsem vždycky zahajovala divadlo. Já jsem si vymýšlela, to byly moje první scénáře. Já jsem tady pořád v té krabici a to se mi nelíbí, nelíbí se mi to. Pane doktore, nevadí vám, že ležíte v krabici, že ne? Nevadí. No to víte, že mi to vadí. Co pak vy neposloucháte ty zprávy o koronaviru? Až bude mít Adélka děti, to budou moje pravnoučátka a budeme pro ně hrát divadlo. Hurá, to už se těším, já se tolik těším. Od 6 let já takhle hraju divadlo. A my chceme, aby ty děti, co tu pořád křičí, aby skameněli. A to hned. Jejda, vždyť vy máte pro děti hrát divadlo, dělat jim radost a nechtít, aby skameněli. No, tam patříte i vy. K filmování jsem se dostala, dá se říci, náhodou. Protože když se otevřely hranice, začali jsme hodně cestovat a někdo nám doporučil, abychom si koupili kameru. Já jsem se podívala do hledáčku, a to mi snad nikdo nebude věřit, ale v tom hledáčku ten svět najednou vypadal úplně jinak. A mě to tak chytlo, že pak k nám přišel jednou Petr Špás, a on to byl vlastně organizátor tenkrát Střekovské kamery, a my jsme mu nějaký ten cestopisný film, co jsem natočila, jsme mu pustili, ale pak najednou mě napadlo, že bych mohla udělat hraný dokument. A to byl film Cipriánův kraj, tam mě hrál herec. A já jsem tenkrát, když jsem šla, dala jsem to na Střekovskou kameru, když se vyhlašovaly ceny, no tak to už všechny ceny byly rozdaný, že jo, tak jsem si říkala, dobrý. A najednou vyhlásili hlavní cenu a vyhlásili ten Cipriánův kraj. Vždy, když takto stojím na břehu Dunajce, zmocní se mě nostalgické vzpomínky na dětství. Už jako malý kluk jsem obdivoval přírodu, rostliny, květy. Chytal jsem ryby a úmyslně vstupoval i do míst, kde to bylo nebezpečné. Takové hloupé klukovské hrdinství. Točím i medailonky, točím reportáže, no a hrozně mě to baví, no. No a také jsem o tom Ústí natočila film. Já jsem se seznámila s úžasnou dámou, která píše básničky. Ona napsala básničky Město milenců a vrahů. To je město Ústí nad Labem v Protikladech. Noc nestačila vypít svoji misku mléka. Vylila ji po Labi. Z hladiny uteklo a dere se do města jako velký bílý medvěd.
ke každému filmu přistupuju poctivě. Když dělám film o literatuře, tak opravdu prostuduju velké množství materiálu. V kavárně u Suchých v Praze bylo teplo a příjemně. Právě tady jste se zblížili s Karlem Hynkem Máchou. Ty budička lásky je vlastně milenka Karla Hynka Máchy, tak jsem ji nazvala já. To přeci nemohla Lori vědět, že Hynek potřebuje své umělecké vize prožít doopravdy. Tam se točil i film o filmu. Ten film natočil Edwin Svoboda. Tak to je kamarádka Alena Krejčová, nadšená filmařka. Režisérka Alena určitě ví, co dělá. Načetla a nastudovala toho o Máchovi hodně. O tom, že byla matkou jeho syna. O její povaze, touhách, myšlenkách však texty mlčí. Jakým právem ty literáti tu Lori odsoudili? Jak si to mohli vůbec dovolit? Točilo se v řadě lokalit. V obcích a městech Janská, Chřibská, Doubice, Česká Kamenice, Krásná Lípa a Varbažov, také v Ústí nad Labem, na Sychrově a na Litoměřicku. Do natáčení režisérka zatáhla spoustu svých přátel i svou rodinu. Lori jako dítě spodobnila její vnučka Adélka. Vem si to do ruky, tu větev, zahejbej s ní trošku. Já všecko dělám impulzivně, dělám to vlastně neprofesionálně. Takže sama nevím, jestli to dělám dobře. Já jsem byla skeptická, ti můžu říct, když jsem sem jela. Říkám, vytně ten liťák, stačí. Ale když to vidím, tak to nemá chybu. To budem dělat tady. Šup, šup, šup a tady přitiskni tam, přitiskni. Braň se. Já se braním a on netlačí. Při tom mým filmování vlastně člověk si začne víc všímat věcí kolem sebe. Věci úplně obyčejný, všední věci, kterých přejdeš, nevšimneš si a najednou se na ně začneš úplně jinak dívat. Jo? A to je to, co mě přináší radost. To objevování krásných věcí, objevování krásné přírody. A jakoby ta příroda na ten příchod čekala. Ona se jakoby postaví do pozoru v němým úžasu. Jo, a člověk najednou cítí tu úžasnou pokoru ke všemu živému, co tady nás obklopuje. A to jsem objevila s filmováním, takovou radost, který mě to filmování přináší. Dokonce mě někteří kolegové říkají Bludičko podle toho filmu, který jsem natočila, Bludička lásky, a mně se to docela líbí. Na Střekovské kameře v Ústí nad Labem v roce 2011 získal film Bludička lásky první cenu. Potom jsem studovala pedagogickou fakultu, mám obor národní škola a specializace výtvarná výchova, pak jsem si dodělávala ještě francouzštinu také. A celý život jsem učila tady v Ústí, tady jsem se provdala a tady mám svoji rodinu, vychovala jsem tady dvě děti. My tady bydlíme pod Holoměří a i když to je pořád centrum města, no, tak máme tady krásnou přírodu vlastně. Bydlíme jakoby v lese. Někdy ráno, když se probudím, tak jsou tady srnky, veverky, taky čas. Jaro, léto a část podzimu trávíme s manželem na chatě. Tam je mi dobře, protože tam máme velikou zahradu, jsem tam v přírodě, máme tam pejska teda taky. No. A je tam práce teda na zahradě, vlastně, jak říkám, jsou to dvě domácnosti, tady a tam, ale nevzdala bych se toho. Když jsem byla hodně malinká, byly mi 3 roky, tak u nás bydlela babička s dědečkem. Taky dědeček se o mě stará. A opravdu tam byla veliká láska.
Dědeček měl nemocné srdce. Já jsem s ním byla sama, babička šla nakoupit. Když já si uvědomím, že on potřeboval pomoc a já jsem se tomu smála. On asi chtěl, abych mu podala prášky. Pak si lehl a už se nehýbal. Táhla jsem ho za kalhoty. Nešlo to. Říkám, dědečku, já už budu odrla. Já jsem mu slibovala všecko. Jak jsem se tak probírala fotografiemi a vzpomínkami, našla jsem malou knížku s dosud pevnou vazbou. Byl to deník mého dědečka. 29. únor 1916. Vybráno do pole 92 mužů a 13 poddůstojníků, mezi nimi i já. Najednou jsem si uvědomila, jak málo toho o dědečkovi vím. Padlo tedy rozhodnutí. Pojedu po stopách tohoto deníčku. Kráčím stejnou cestou jako dědeček před 100 lety. Zasypána je celá 6. kompanie. Z ostatního mužstva v síle 300 mužů zůstalo v zajetí 164 mužů, ostatní mrtví. Boj zuří 2,5 hodiny. Já sama jsem tvořivá, tak si vybírám lidi stejného charakteru. Takže jsem udělala spoustu filmů o tvořivých lidech. Které nakupuji již uvažené jako odpad při zpracování bavlny a lnu. Rozemelu si v holandru, naředím na patřičnou konzistenci a pak už čerpám. Takže vlastně za vším je můj manžel, který mě přivedl do Štětí a tam vlastně jsem pochopila, že vyrábět papír je velké umění a pomalu jsem se srůstala jsem s technologií, s řemeslem a až jsem jako objevila tu krásu. No, stalo se, když bylo 40. výročí Svěkovské kamery, tak najednou tady nastala situace, že neměl kdo tu kameru dělat, že jo. Tohle je 53. Střekovská kamera, jo. Tak tady je žádost o státní dotaci. Tadyhle jsou bloky, jo, už co jsem teda připravovala. Tady jsem počítala, kolik to bude mít minut. Uděláme si zase vzor, jo. Takže teďka to... Můžeme to udělat. Dobře, takže... A tady na poslední stránce bude organizační zajištění. Já jsem vždycky ráda, když se mohu setkat s kamarády, filmaři a myslím, že i vy to cítíte stejně, že si vzájemně jsme blízcí, nejenom filmově, ale i přátelsky a že vlastně je to i proto naše filmování dobré, protože si vlastně vyměňujeme vzájemně názory. Ono to vypadá potom všecko jednoduše, ta soutěž tam proběhne, všichni jsou většinou spokojení, aspoň letos jsem měla radost, že mě zatleskali. No a v těch aktivitách Alenky, co se týká Střekovské kamery i jiných filmů, se snažím co nejvíc podporovat. Můj tatínek a maminka. To bylo naprosto harmonické manželství. A tohle jsou bohužel naše poslední Vánoce. Mně bylo 17 roků a tatínek zemřel. A teprve teď si uvědomuju ve stáří nebo v dospělosti, jak to pro ní muselo být těžké, když nás oba chtěla na studiích podporovat a dokázala to z jednoho učitelského platu. Tak takhle jsem vypadala ve 33 letech. No, to už teda ani není pravda. Já jsem měla to učitelské povolání opravdu hrozně ráda. Chtěla bych ještě učit, možná by se našly i nabídky, že kdybych třeba o to stála, takže by mě ještě přijali někde.
ale mám strach, že už bych to nezvládla. Je to velký kus práce, velká zodpovědnost. Po jaru je vždycky léto, podzim po létu, a než my se nadějeme, zima už je tu, zima už je tu. Není nutno, není nutno, aby bylo přímo veselo. Pak jsem točila film ke stému výročí založení republiky. Oni dali vzkaz, co si přejí za 50 let. Dalo se to do takové krabice, zakopalo se to pod lípu, která se zasadila, a za 50 let se to vyndá. Těm dětem už bude přes 50. Jo. A oni si ty vzkazy přečtou. A kromě toho, že taky chodím po školách a předvádím své filmy, tak taky dělám cestopisné přednášky. A tady ty fotografie mám samozřejmě v elektronické podobě, takže na plátno, a vyprávím dětem o svých zážitcích z cestování. Velká vášeň zejména mého manžela, to má jako knihovník. Zdeněk je takový, no. Zdeněk je, všechno má rád, pořádek, přesnost, no a rád si ty cesty řídí sám. Nerad jezdí s cestovkou. No, tak tady mám teda nějaké ocenění, ale já zdůrazňuju, že nejsem uchylná na ceny, opravdu ne. A netvořím filmy, nedělám filmy proto, abych si dělala sbírku cen. No. Jak jsem říkala, sice tady ve skříni to je, protože to tady manžel instaloval, ale na jednom festivalu ti ten film pochválí, na druhém festivalu řeknou, že je hrozný, a ty krajky ty už dneska ani nedává Rychnov. Jsem viděla letos, že už ani nebyly, no. Tak je to hezké tady. Tohle vypadá trošku kýčovitě, ale jsou to ceny ze soutěží, které už dneska neexistují. Připíme si na zdraví už. Včil muziko, zahraj tuž! Že nejsou jenom o tom, aby tam člověk dostal nějakou cenu, ale je to o přátelství, o setkání. Já bych byla hrozně ráda, kdyby mě zdraví sloužilo a já jsem mohla ještě co nejvíc vlastně natočit filmů a nechat je tady budoucím generacím.